Tak kolíba Stará Lubovňa. Půjdeme se tady najíst. No, to už je vidět, tu už jsou jiné ceny než nahoře. Tak, otvárací hodiny. To je nádhera teda, to vám teda povím. Takže koliba ve Staré Lubovni. No ale povím vám teda, toto je nádhera. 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 Tak to má být. Gazdovská izba. Tak to je typické slovenské, krásné. Tak tu se najíme. Tu to bude luxusní teda fakt. No, to je nádhera. To je nádhera. To je nádhera. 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 Keď ste vošli, tak vítajte. No, úžasné. Tak to je slovenská krása. To je slovenská krása. Něco neskutečného, krásného. Úžasné. Tak tady bude teda chutnat. Krása. Krása. To je krása. No to je nádhera. Úžasné. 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 Něco neskutečně nádherného. Krása. Tak je to i pro dětičky koutek na hraní. Fantazie. Krásná koliba. Nádherná. Nádherná. Tak to má být. To je pravá slovenská krása. Tak to má být.
Nádhera. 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 Dobrý deň. Hej, urobím vám reklamu. Krása. Tak to je fakt teda paráda. No prostě úžasné. Úžasné. Koliba je staré ľubovni. Koliba stará ľubovňa. Prohlíželi jsme si menu, natáčela jsem uvnitř, je to nádherné. To vám tu potom dám. Je tu meničko víkendové za 6,90, vývar cestovina, zelenina. Paní mi říkala, že mi dá namísto toho gulášu. Potom je volba, buď to bravčový guláš ku té polívce, nebo parená knedla. A říkala, že mi dá tu polívku a kačacie stehno, červená kapusta a knedlík, parenou knedlu. Takže to je fakt jako za pár korun. A viděla jsem, chlapík nesl knedlík, no teda to jsou domácí knedle, no takový neumím ani já udělat. Takže to si teda pochutnáme. No můj si dal samozřejmě halušky s brinzou, já je zas tak jako dvakrát nemusím. No je to nádhera. Krásná koliba. Krásná koliba. Nádhera. Tak, přátelé, tak toto je porce. Polívku jsem snědla, byla výborná. A paní mi k tomu nabídla knedlu, kačku a zelí. Podívejte se, jaká to je porcie. Za 6,90 €. To je cena, co? Moje polovička brinzové halušky. Taky taková cena. Řekněte mi, to jsou porce, co? Olivka, no to bylo vidět, to je fakt domácí a čerstva teda to. Fantazie, prostě fantazie, opravdu. Nádhera. Za 6,90 € takovou porci dostat. Kačku. Ty halušky vypadají taky báječně. Restaurace Koliba stará ľubovňa. Jdeš na vecko? Až teď jsem si všimla, jakou parádu, jakou krásu tu mají. Liže, děcka, to je krása. Jak toto zachovali, no. Nádhera, jdeš na vecko a vidíš tady
Tolik krásy. Pamatuju kofr od děcka, od dětka. Lyže i dětské. Stará váha. Nádhera. Jdeš na vecko a takovou krásu tady. Ještě, že jsem na to vecko šla. Jinak bych to tady neviděla. No, za to všechno pamatuju od dědečka. No. Krouhali zelí. Toto všechno vlastně. A zase mám nostalgii. Dědeček měl. No. No. A i ten kufřík tady ten. No. Bože, to jsou památky na ty naše stařečky. Toto dětko všechno měl. To si pamatuju. No. No. Až bolí u srdíčka. To měl ve velké stodole. Kapusta se dělala, no. No. No je to tu krásné. Ta koliba prostě je nádherná. To je dobře, že se zachovávají takové věci. Krása. Ještě na zemi staré váhy. Úžasné. Úžasné. Toto babička taky měla. No, tak to je zase nostalgie. No, to se mi těžko mluví. To jsem nečekala, že to tu ještě najdu. Koliba ve Staré Lubovni. Je to prostě krása, jak vidíš takové ty věci, které si kdysi viděl ještě za dětství. A vzpomínáš na ty naše stařečky. Hodné. Tak zase slzičky to, jako to nejde prostě. To nejde. To prostě nejde. No, toto jako babička s tím chodila. Přesně takový. Přesně takový. Děkuju, Kolibo, že jsem tu byla. Jsi nádherná. Opravdu jsi nádherná. Nádherná jsi. Nádherná. To už jsem to natáčela, to tu nebudu. Tady mají nahoře i ubytování. 20 € je na osobu. Jsem se ptala. To už jenom takhle vezmu, nebo to už mám natočené. Nádheru.